Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u další lekce intenzivního kurzu češtiny. Zdraví vás Jana z ilearnczech.com a rozhodla jsem se ještě jeden den věnovat oslovení, to znamená vokativu, který jsme probírali v lekci 19 v učebnici Česky krok za krokem 1. Na konci té lekce je takové cvičení dole na stránce, ve kterém jsou na jednu stranu sladká oslovení a na druhou stranu jsou tam taková hrubá, hanlivá až vulgární oslovení druhých lidí. Rozhodla jsem se udělat 3 videa, tohle je první, ve kterých si trochu promluvíme o těch slovíčkách. Některá z těchto slov jsou v knize a další jsem přidala. Snažila jsem se najít nějaká frekventovaná, častá oslovení, ale na druhou stranu jsem byla limitována místem. Nechtěla jsem, aby to bylo moc dlouhé, takže určitě existuje mnoho dalších slov, která můžou lidé používat. A vy mi můžete napsat pod video, jestli jsou nějaká slova, která jste někde slyšeli, četli, která možná sami používáte, která se vám líbí, anebo možná nelíbí. Začneme tedy s těmi sladkými osloveními. Sladká nebo milá nebo laskavá oslovení. Jsou to slova, která používáte nebo která lidé používají hlavně pro malé děti. Mají v sobě lásku a často jsou to nějaké zdrobněliny. To znamená, že to označuje jako něco malého. Může to být použito i pro dospělé lidi, pravděpodobně lidi, kteří jsou vám blízcí, například vaši partneři, ale tady chci upozornit, že jsou lidé, kteří to používají hodně, mají to rádi a jsou lidé, kteří to nesnášejí a kteří možná ani svým partnerům nechtějí říkat těmito slovy a používají jejich jméno. Samozřejmě, že i jméno může mít různé formy, může mít takovou jako hrubou formu nebo takovou sladkou formu, kde na konci bude například ek nebo ička a podobně. Tady mám 5 hvězdiček a hlavně u těch slov jsem tak přemýšlela, že se často můžou používat i ironicky. Brouk, zlato, drahoušek, kotě nebo kočka. To můžou lidé používat třeba i když mluví k cizím lidem takovým nepříliš zdvořilým způsobem anebo ironicky. Takže pozor na používání těchto slov. Jsou laskavá, ale můžou být i ironická a nebo se druhým nemusí líbit. Já jsem tady ta slova napsala v nominativu a naším úkolem teď bude udělat vokativ, protože tahle slova se obvykle používají ve vokativu. Takže asi úplně nejčastější slovo, které se používá pro člověka, kterého máte moc rádi, je miláček. Takže když chcete člověka oslovit, řeknete miláčku. Je to někdo, kdo je vám milý, takže miláček. Nemáme ženskou formu od toho slova. Tady u těch slov, kde je podtržené e, tak to znamená, že ve vokativu to e není. Tak další frekventovaná varianta je drahoušek, takže zase bude drahoušku.
Jestli si chcete zopakovat pravidla pro vokativ, pro pátý pád, už jsem o tom udělala video, do karty tady vpravo vám dám na něj odkaz. Tak další je slovo láska, takže můžete druhému člověku, i muži, i ženě říct lásko. Od slova drahoušek taky není ženská forma, můžete to používat pro muže i pro ženy. Takže někdo je vám drahý. Další je zlato. Zlato je střední rod, o tom jsem v tom videu o vokativu nemluvila, ale je to lehké, protože ve středním rodě se slovo nemění. Takže řeknete prostě zlato. Tak zlato je drahý kov, je to něco, co je velmi drahé, takže i to používáme pro oslovení někoho, kdo je vám velmi drahý. A teď se dostáváme do části, kde jsou zvířata. Takže často bereme oslovení ze zvířecí říše, ze světa zvířat, a obvykle jsou to nějaká zvířata, která jsou malá nebo která jsou roztomilá. Slovo brouk ale zrovna tak roztomilé není, proto tady mám tu hvězdičku, že si myslím, že to není vždycky až tak sladké oslovení. A vokativ by byl brouku. Brouček to už je takové sladčí, takové milé. Takže broučku. Jinak to je vlastně hmyz. To jsou taková ta malá zvířata, která lezou po zemi, po rostlinách, po oknech. Někdy můžou lítat a někdy ne. Mají 6 noh, myslím. Tak beruška to je vlastně taky hmyz, stejně tak cvrček. Beruška to by člověk více použil pro dívku, pro ženu. Brouk nebo brouček to může být pro muže i pro ženu. Beruška je takový brouk, který má červené krovky, červená záda a na nich má 7 obvykle černých teček. Takže oslovení je beruško. Cvrček, to by bylo možná více pro malého kluka, takže můžete říct cvrčku. Cvrček je to zvíře, které můžete slyšet na louce nebo možná u lesa a řekla bych, že více to člověk vnímá nebo slyší večer. Ale myslím, že vydávají ty zvuky celý den. V českých pohádkách se cvrček často ukazuje nebo kreslí na obrázcích s housličkami. Housle to je hudební nástroj, na který se hraje takhle. V jedné ruce držíte, mačkáte struny a ve druhé máte smyčec. Asi proto, že cvrčci vydávají ten zvuk, tak si lidé představují, že mají nějaký hudební nástroj. Tak drobeček to je prostě někdo, kdo je velmi malý. Takže drobečku. Nebo by možná někdo použil i formu drobku, která je zase trošku méně taková milá. Takže asi byste to použili pro někoho, kdo je velmi malý, anebo pro někoho, kdo je velký, ale tam by to bylo ironické. Tak myška nebo myšáček taky může být forma jako myšička nebo nevím, možná myšánek. Tak pro ženský rod myško. Pravděpodobně by to bylo více pro ženu a pro muže myšáčku. Další malé zvíře je kuře. Možná by někdo použil i tu formu kuře, nejenom kuřátko, ale
kuřátko, takový ten malý ptáček žlutý, dítě, slepice, symbol Velikonoc. Tak kuřátko. A další je slovo kulíšek, tak nevím, jak hodně je to rozšířené. Konzultovala jsem tahle slova například s mojí sestrou a ona řekla, že si myslí, že to tak časté není, ale mně se to slovo líbí. Kulíšek je taková malá sova. Myslím, že to zvíře je docela roztomilé a to slovo je docela sladké, takže můžete říct někomu taky kulíšku. No a teď se dostáváme ke kočce nebo ke kočkám. Tady máme vlastně celých 5 slov. Tak v tomto případě jsem těch více forem napsala, takže máme slovo kočka nebo kotě, která nejsou tak zdrobnělá a možná se více taky používají jako ironicky. A pak ty více zdrobnělé formy jako kocourek nebo kočička. Já osobně nevím, jestli jsem někoho slyšela druhému člověku říkat kocourku, ale možná ano. Takže kočička by bylo asi pro holčičku nebo pro ženu, kocourek pro muže nebo pro kluka a koťátko to by mohlo být pro oboje pravděpodobně, ale možná by to více muži používali pro ženy. Právě ty formy kotě nebo kočka můžou použít cizí muži, když chtějí oslovit nějakou ženu, která se jim líbí, ale pro ženy to může být urážka, když je tak osloví cizí muž. Takže jdeme na vokativ. Kočičko, kocourku, koťátko, to se zase nezmění, kotě, taky střední rod a kočko. Tak ještě tady máme další 2 až 3 zvířata. První je koloušek. Koloušek je zvíře, které žije v lese. Myslím, že Bambi byl koloušek z filmu od Disneyho. Takže koloušku. Medvídek, to je takové oblíbené zvíře, plyšové hlavně. Medvěd je velké a nebezpečné zvíře, které žije v lese. Myslím, že například na Slovensku, na Sibiři nebo v Kanadě. Například grizzly je medvěd, ale plyšová hračka medvídek je velmi roztomilá a populární. Takže medvídku. Možná to bude říkat žena svému partnerovi, který je velký a silný. Ušák je vlastně taky zvíře. Ušák je jiné slovo, které můžete použít pro zajíce. Je to někdo, kdo má velké uši. Ale nebudete to říkat jenom někomu, kdo má velké uši. Je to prostě jiné oslovení, synonymum ke slovu zajíc. Stejně tak můžete druhému říkat například zajíčku. Jenom tady pozor, slova koloušek nebo zajíček se taky používají pro mladé a možná neskušené muže. Jestli má žena o mnoho mladšího partnera, milence, tak můžeme říct, že to je její koloušek nebo zajíček. Tak, teďka tady máme 2 části těla. Čumáček to je vlastně nos, takže čumáčku. A nebo třeba pusinko. Možná by někdo používal i jiné části těla, třeba prdelko. Tak dál princezna, postava z pohádky nebo z aristokracie, takže můžete říkat například ženě nebo holčičce princezno.
andílek, postava z Bible nebo z pohádek, má křídla na zádech, anděl. Tak andílku, to by mohli říkat rodiče dětem, nebo taky zlatíčko, to je forma slova zlato. Někdo, kdo je vám drahý, zase se to nezmění. Nebo sluníčko, to je možná někdo, kdo je optimistický, kdo je usměvavý, kdo vám prozáří den. No, pak jsem tady přidala například slovo cácorka, to byste mohli říct nějaké holčičce, která je taková veselá, energická, tak jí můžete říct cácorko. Bambulka, říká se, že někdo má nos jako bambulku, tak bambulku můžete mít například na čepici nebo na nějakém svetru. Je to něco takového měkkého, kulatého, obvykle. Tak i dítěti nebo možná partnerce můžete říkat bambulko, jestli se jí to bude líbit. No a nakonec ještě jedno slovo, zase trošku pochází odjinud. Slovo bubák je vlastně strašidlo, jako je duch, čarodějnice, něco, čeho se bojíte. Ale tahle zdrobnělina, bubáček, je zase roztomilá, takže mohl by to být někdo, kdo je třeba tmavovlasý, jako černý, a nebo to může být prostě kdokoliv. Takže bubáčku a nebo třeba bubu krátce. Jinak samozřejmě, že lidé používají svoji fantazii a potom oslovují druhé na základě jejich jména, na základě toho, jak vypadají, jak se chovají a podobně. Určitě je to tak i ve vašem jazyce. Tak doufám, že tohle pro vás bylo zajímavé a možná užitečné. Dejte mi vědět, co se vám líbí, nelíbí, nebo jak jsem řekla, co sami používáte. Jestli se vám tohle video líbilo, prosím, dejte like, sdílejte. Můžete mě taky podpořit jako patroni na Patreonu nebo mi dát super thanks, poslat nějakou finanční podporu přes PayPal nebo si koupit něco na stránkách www.janaslav.cz. Předem moc děkuju a přeju krásný den. A v dalším videu nás čekají urážky, nebo teda vulgární slova. Tak, nashledanou.